Také se vám to už stalo, že jste někam přišli a je lhostejné, jestli na jednání, nebo jste na sebe narazili v obchodě nebo na sportovním stadionu. Díváte se na člověka proti sobě, on na vás a oba víte, že se znáte. Ale je nad slunce jasné, že v tomto životě jste určitě neměli možnost se setkat. Je to zpočátku překvapení, ale většinou je to radost ze setkání. Slova sice váznou, ale ty energie ve vás jsou jako psi, kteří se očichávají, aby se rozhodli, jestli to je přátelská bytost, anebo ne. Většinou je to hodně zvláštní. Určit si, jestli se chci pustit do hovoru, jestli si tohoto člověka chci k sobě pustit blíž. Jak to vzniká? Právě se odehrálo něco, co vaše mysl nedokáže tak úplně zařadit. Za celý život nepotkáte zas tak mnoho lidí, aby přeskočila pověstná jiskra. Pokud vaše dušička začíná jihnout a dokonce někdy pošle takový ten záblesk to je jako jedno okénko z filmu některého z předchozích životů. A pak už mnohdy víte. A pak to o to krásněji prožíváte, když se s takovou starou duší znovu setkáme. A mnohdy v okamžiku víme o tom cizinci, kterého jsme právě potkali, že to je naše rodina a víte o něm úplně všechno. Setkání je většinou radost. A i když se vám před očima mihne obrázek z jednoho dávného života, kdy tento člověk nebyl zrovna vaším přítelem, tedy spíš byl naprosto nepřítelem, působí to naprosto magicky. A některá setkání opravdu působí doslova magicky. Nelamme si tedy hlavu nad tím, odkud toho člověka známe, kde jsme se s ním setkali. Odpověď je nadpozemsky prostá. Prostě v některém nebo v mnoha z minulých životů. Pojďme si povědět, jak a podle čeho poznáte osobu s karmickou vazbou k vám. Z dob dávno minulých, prostě člověka z vaší vesmírné rodiny. Když pomyslíme na setkání dvou duší, tak člověk, protože jeho nejsilnější vjemy jsou zrakové, vzpomíná, až se mu takzvaně kouří z hlavy. Jak asi ten člověk tehdy, když jsme měli oba roli v některém z našich společných životů, vypadal? A pak vám bleskne v hlavě, že se vám o dané osobě již předtím zdálo. Znáte ji z nějakého snu? A sny jsou, jak známo, tanečním parketem našeho podvědomí. Zvláštní pocit, který v nás setkání s lidmi z naší snové krajiny uvolňuje, je ještě intenzivnější a silnější než při běžném setkání. Zajímavé je, že vlastně ani tak nejde o přesnou podobu člověka, se kterým jsme se potkali, ale o energii, kterou vysílá. A tak máte nutkavý pocit a můžete dokonce přísahat, že osobu, se kterou se právě vidíte poprvé v životě, už znáte. Je s podivem, že nám znovu a znovu skříží cestu někteří lidé, u nichž to bylo třeba i nejméně pravděpodobné. Pokud s danou osobou nemáme dořešené nebo karmické vazby, naše setkání je nevyhnutelné.
Například pokud vám má být podaná pomocná ruka od člověka, který vám třeba v některém z minulých životů ublížil, může se tento člověk objevit naprosto v epizodní roli tohoto života. Třeba v roli záchranáře, hasiče, policisty, ale třeba také lékaře nebo právníka. Tato setkání se odehrají, akce je ukončena, to, co mělo proběhnout, to je splněno a je možné, že tohoto člověka už v tomto životě ani v žádném jiném životě už neuvidíte. A možná, že už se prostě neuvidíte nikdy. Jsou to předem připravené podmínky, za kterých se tato setkání odehrávají, které mají původ v jiném světě. V podstatě v každém životě dostáváme to, co potřebujeme a v ideálním čase se o nás a naše blaho stará vesmír, neboli Bůh. Takže když se ocitneme v přelomových životních okamžicích, vždycky to bude tak, že budeme mít po svém boku podporu našeho vesmírného vedení. Vždycky je to tak. Neobjevil se tady a teď na místě náhodou. S mnohými z těchto duší jsme se již setkali a ještě setkáme. Jsou to takzvané karmické okolnosti. Jsou to lidé z naší vesmírné rodiny, se kterými se dohromady učíme být lepší a lepší. V běžném životě je to obvykle tak, že ostatní lidé, které poprvé potkáte, nám ukazují svou negativní stranu lidského emocionálního spektra, anebo naopak se stylizují do osoby tak, jak chtějí být vnímáni. To se však netýká starých dobrých známých z minulého života. Pokud zavládnou sympatie na první pohled, je jasné, že to setkání se neodehrává poprvé. Zde má ovšem naše neomylná intuice své kouzlo. Rozpozná na první pohled starou známost a reaguje skutečným bujením pozitivních pocitů. A vy pak necítíte nic jiného než silnou rezonanci, kterou ve vás vyvolalo toto setkání dvou starých duší z jedné rodiny. Někdy se stává, že současně s objevením bytosti z vaší vesmírné rodiny se objeví něco tak výrazného, že se to nedá přehlédnout. Jednou jsem se setkávala s poměrně velkým počtem úžasných talentovaných dušiček. A při každém setkání se dělo něco nepochopitelného. A bylo lhostejné, jestli jsme se sešli v parku v Hradci Králové, chodili jsme po Vyšehradě, nebo seděli pod pergolou na sídlišti Prosek, nebo chodili po lese a tak dále. Od 2 metrů tak do 10 metrů od nás za námi chodila, poletovala nebo tam seděla sojka. Už jste viděli ve městě na hlavní ulici sojku? A to se mi dělo několik měsíců s různými lidmi. Někdy zažijete třeba i řadu zvláštních synchronicit. Některá setkání pak zapomeneme ve zlomku vteřiny, ale jiná si uchováváme v živé paměti po celý život. Takže pokud vás vždy zajímalo, proč tomu tak je, odpověď se skrývá v minulém životě a má pokračování ve vašem současném životě. Někdy můžete mít pocit, že se čas zastavil. V souvislosti s objevením se karmické osoby se může čas chovat naprosto nelineárně.
Karmická setkání se většinou neodehrávají úplně standardně, vzhledem pro lidskou časovou osu. Dvě staré známé duše, které se znají z dřívějška, si třeba potřebují vypovědět spoustu informací a přitom z rozumového hlediska mají možnost se vidět jen velmi krátce. A tak ne každý stejný časový úsek bude totožný pocitově. I když z hlediska času chronos, to tak prostě muselo být. Ti, kterým bylo dopřáno navázat takové karmické známosti vícekrát, už nebudou mít o reinkarnaci a znovuzrození nikdy žádné pochybnosti. Některé duše jsou předurčeny k tomu, aby se v příštím životě znovu setkali. Z tohoto důvodu existují smlouvy duší. Mnohdy to jsou vazby a karmická zátěž z minulých životů. Ta zátěž je tak zásadní, že se s některými lidmi prostě budete ještě setkávat. Protože stále ještě nejste vypořádáni. Tato karmická setkání se členy vaší vesmírné rodiny jsou někdy opravdu jako pohlazení po duši, ale někdy se může jednat o nějakou velmi zvláštní situaci a ta nemusí být ani příjemná. Ano, jako téměř každému, my proběhli tímto životem členové vesmírné rodiny, které snad už neuvidím. No, alespoň doufám, že ta mise už byla splněná. Ale jsem stále na blízku několika lidem, třeba jen z minulého života. Můj nejlepší kamarád v tomto životě byl třeba v minulém životě nejlepším přítelem mého tehdejšího manžela a současného největšího přítele. Jsem šťastná a velmi, velmi vděčná za svou vesmírnou rodinu, za její pevné jádro. Moc vám přeji, abyste se se svojí rodinou setkali a setkávali, pokud je to možné, a aby se vaše vazby utužily a byly vaší jistotou v tomto nejistém světě.